a já otevřel vráta masárne v potravinách. Velký kladu čumí na mě saláma. Já jí povídám, hele salámo, dneska já si dnes koupím tlačenku s octem. K tému zobám cibulí, ale co nekoupím masárne, to se ví přece. Jak ještě před koupou tlačenky zajdu do těch potravin, koupil jsem 8%. Ocet na mě čumí tak kyslo, až jsem musel zajít k lékaři, inzulín. Lékař praví dnes žádná tlačenka, ocet neví, dnes vzniknou vám kosti, budete jako byli gulkáči, když byl ten zázračný mak. Já si vravím, být gulkáčem, to by byla síla, mohl být skákat po lese, brát bohatý, dávat chudý, vysílali mě v televizi. Mezitím, jak jdu od lékaře, už nevím, co mi povídal, a vše jsem zapomněl. A to víš tak, po tým, jako inzulinovým restartu přijíždím opět do ty masárne ve vejfuku mého auta, krtek mi napchal něco masového, ale šlo to víš, jo. Tentokrát už na mě opravdicky čumí a oči půjde krásná tlačenka, míhá obočím, klouží jazykem, jako by mě chtěla zvlášť. No vůbec, kdo by to řekl, že tak krásné stvoření bychom si nekoupili jenom za trest. Tak vemu špalek a šťouchám do tého organického žele. Nikdo mě nepřesvědčí, že tohle výtečný oběd jedného dne mohlo sloužit jako důkaz lidské arogance. A ptám se toho masára, za kolik mi prodáte tohle krásnou šťavnatou ohydnou faxi žele masoprodukci. Masař se na mě dívá v celku normálně a vraví, tahle masoprodukce, to je z toho 97. to vám hovořím já. Dobrý ročník zimní zběř, to víte, kopíta, všelico jinýho. Vravím si, už mám ani chuť. Dejte mi prosím 20 deka z tyhle mega želokopitačky. Jo, tak mám to nadal, povídal masár. A ocet má to, ptá se. Jo, už jsem koupil potravinách, jak jsem šel od lékaře. A co vám říkal? Ptá se masár. Jako lékař či ten inzulín? Ptá se zpátky. Já už nevím, co mi říkal. Jen jsem kráčel vstříc ulici s jasným plánem koupit 8% jablečný superkyslý mošt, jednu krásnou cibuli a tuhle mega ohydnou třaslavou organickou železbys.